Kdo byl maršál Radetzky? Má mít Praha jeho sochu? Vítám vás při sledování pravidelného přehledu pražských aktualit a nadčasových zajímavostí. Začíná magazín z Metropole. Malostranské náměstí jako obří parkoviště, tak ho známe v posledních letech. A k tomu jako tranzitní dopravní tepnu. To vše v srdci památkové rezervace. Když jedete z Budějovic z Ústí nad Labem, tak jedete přes Malostranské náměstí. A to je ta chyba. Já doufám, že i ta nešťastný tunel Blanka trošku odleví těmto částem. To, že si nejkrásnější prostory vlastně zaplácnou parkoviště, no tak to známe ze všech evropských měst 50. 60. let, ale také o tam tu známe, že se ta auta dostávají postupně pryč, to znamená, je to jen a pouze o rozhodnutí. A pak, když někdo chce bydlet nebo pracovat na malé straně, tak by měl akceptovat to, že tam přijede tramvají. Institut plánování a rozvoje města teď vyhlásil vítěze ideové soutěže na přeměnu tohoto mimořádného prostoru. Doporučení obsahovalo především sklidnění dopravy, redukci parkovacích míst a celkové zlidštění prostoru. Architekti přihlásili dohromady 40 návrhů, z toho 12 dorazilo ze zahraničí. Vítězství ale připadlo mladým architektům z Hradce Králové. Rozhodli jsme se tady hlavní trasu udělat obousměrnou, tím, aby se vlastně uvolnilo aspoň horní část náměstí. Každopádně průjezd Malostranským náměstím zůstane zachován pro rezidenty a jinou nezbytnou dopravu, včetně hromadné dopravy. Používá vlastně vydláždění ze šedivé žuly, což je klasický materiál, který je použit tady na malé straně. A celkově tyho citlivé stvárnění a hlavně to, jak by je jednoduchý, tak nedominuje okolním domům, jejich architektuře a hlavně tady kostelu svatého Mikuláše. Málo se ví, že Malostranské náměstí bývalo ve středověku mnohem větší a prostornější. Když bylo založeno, tak se podobalo takovým těm velkým rozlehlým náměstím, jaké známe třeba z Budějovic nebo z Plzně. A až postupně pak bylo rozděleno na ty dvě části, které tam jsou. A ta velkorysá gotická idea toho náměstí s velkým kostelem uprostřed, ta vlastně přetrvala pak i ty přestavby renesanční a barokní. Takže jsme v gotickém prostoru, který na sebe vrstvil historii, až toho vznikl ten působivý celek. To, jestli dostanou mladí architekti možnost studii dopracovat, záleží už na nových lidech na radnicích. Ale víme, jak to v Praze občas končí s architektonickými soutěžemi bez ohledu na to, že se zahraniční účastí. To je jedno z nejhezčích míst v republice, s největším potenciálem, ale bohužel v současné době to na první pohled není zřejmé, právě kvůli té úpravě. A to si myslím, že je velká škoda a jestli bych měl z něčeho opravdu největší radost, tak z toho, kdyby se to podařilo tady s tím něco udělat. Mnohá evropská města by byla šťastná, kdyby měla aspoň jedno takovéhle náměstí. A pro nás je to prostě jedno z mnoha, ale je to jako celek, který moc obdob Evropě podle mě nemá. Možná pak dojde i na vzpupnou arrogantní raritu, která je očím všech, kdo se na Malostranské náměstí nedívají z ptačí perspektivy skryta. Bazén na střeše památkové rezervace. Petr Sojka, Česká televize. Z Malostranského náměstí to dnes ještě není všechno. Vrátí se do tohoto prostoru socha maršála Radetzkého. Dívejte se až do konce na magazín z Metropole. 10 tun váhy, téměř 7 metrů výšky, s podstavcem pak skoro 15 metrů. Málo která socha, o níž byl dav přesvědčen, že symbolizuje mocnářství, vydržela na svém místě tak dlouho jako maršál Radetzký na Malostranském náměstí. Dlouho tu od začátku roku 1919 socha stála zahalena. Čas její likvidace nastal až 3/4 roku po vyhlášení samostatné republiky. Teprve někdy 3. června rozhodlo Národní muzeum, že tedy přejme ty pomníky do svých sbírek, ale vůbec o tom nejednalo. Bylo to jaksi takové trpné a v červnu, během června, skutečně ten pomník byl rozebrán. Socha neskončila rozstavena pro další potřeby pasířů, ale hned putovala rozebrána do lapidária Národního muzea. Prakticky okamžitě se začalo přemýšlet, co s uprázdněným podstavcem, který na náměstí zůstal. Nápadů bylo několik, včetně sochy Milana Rastislava Štefánika. Nakonec ale i sokl z náměstí zmizel. Už 85 let známe náměstí takhle. Teď se znovu mluví o návratu maršála Radetzkého do tohoto prostoru. Ten pomník byl ve své době považován evropskou kritikou za nejdokonalejší sochařské dílo tohoto typu v Evropě vůbec. Tady se má stavět socha rakouského okupanta severní Itálie jménem
Josef Wenzel Radecký von Radec, který při potlačení povstání Italů nechal postřílet, zmasakrovat asi 4 000 Italů. On byl loajálním vojákem ve státě, kterým prostě žil, neboť to pán Bůh tak zařídil, že žil prostě v době, kdy byla Rakousko-Uherská říše. No tak on jako voják dost těžko mohl být revolucionářem. Měli bychom spíš tady obnovit, pokud nějakou sochu novou, nebo obnovit tu starou, tak tady Ernsta Denise, který se zastával české suverenity, samostatnosti a svobod. Ta jeho možnost vlastně jakéhosi návratu, no zaprvé to znamená, že se hlásíme k Radeckému, což bych byl moc rád, a za druhé to znamená, že se musíme zamyslet nad tím, jestli ten kontext se nezměnil tak radikálně, že to třeba už není možné. Asi by to šlo. Maršál Radecký byl každopádně velmi úspěšným českým vojevůdcem, který se k čeští hlásil. Byl pobočníkem maršála Laudona a taky náčelníkem štábu knížete Schwarzenberga, a to i při slavném vítězství nad Napoleonem u Lipska v roce 1813. V jeho vojsku bojovali Češi, také na tom pomníku je to zobrazeno na čestném místě, že ten dělostřelec má být Čech. Radecký zemřel počátkem ledna roku 1858 a už v listopadu bylo to sousoší odhaleno za velkého zájmu panovníků, zúčastnili se dva císaři. Historik umění Richard Beagle navrhuje vytvoření makety, která by ukázala, jaké místo by teď bylo pro Radeckého sochu vhodné. To původní teď přejíždějí tramvaje. Zhruba kde stojím, byl střed. To znamená, že ode mě vpravo vlastně se ten podstavec, schodiště, které u něj bylo, a potom čtveřice sloupku z řetězy by zasahovala zhruba do poloviny tady té vozovky vyhražené tramvajím. Ostatně nebylo by to poprvé, kdyby se Radecký po Malostranském náměstí stěhoval. Původně totiž stával pomník v místech dnešního tramvajového ostrůvku proti tehdejší kavárně Café Radecký. Po zboření brány v Karmelické ulici a zavedení koňské dráhy se musel asi o 5 metrů přesunout. S návratem sochy teď pracují i vítězové architektonické studie na proměnu Malostranského náměstí. Sochu maršala Radeckého navrhujeme obnovit. Vzhledem k významnosti této osobnosti a v neposlední řadě taky díky mimořádným uměleckým kvalitám tohoto díla. Socha se nám přesto podařila umístit velmi blízko toho původního umístění. Museli jsme upravit její polohu a orientaci, ale přesto si myslím, že pro ně ještě zbylo prostoru dost. My jako Institut plánování a rozvoje, jakožto organizátor soutěže, bychom rádi, aby se to zrealizovalo. Tudíž to vlastně magistrátu jako vyhlašovateli navrhneme, ten vítězný návrh k realizaci. Na světě jsou teď 4 sochy maršála Radeckého, po 2 v Rakousku a Slovinsku. V Česku žádná.